Brněnci. Chtěl bych vás pozvat ke hře Poklady brněnské diecéze. Je to poznávací hra pro jednotlivce i pro celé rodiny. Cílem hry je objevit poklady, bohatství naší brněnské diecéze, která letos slaví 240. výročí svého založení. Vybrali jsme pro vás 61 míst architektonických i duchovních pokladů. Principem hry je navštívit tato místa a zodpovědět otázku, kterou na místě najdete. Odpovědi zapíšete do cestovní karty. Když budete mít alespoň 9 odpovědí, můžete tuto kartu zaslat a zúčastnit se slosování o ceny. Hra probíhá od začátku června do konce října. Všechny informace, kartu i mapu najdete na internetových stránkách. Máme pro vás připraveno 50 krásných cen, například pobyt v penzionu v Pasohlávkách, v Praze či mobilní telefon. Neváhejte a vydejte se s námi na cestu.